Výborně, výborně zahráno a Petr Šafarčík velmi snadno skóruje. Petr Šafarčík to vzal na sebe a po druhé v řadě se prosadil. Petr Šafarčík si došel pro útočný doskok a také pro další dva body. Ještě je trošku rozhozený. Vynikající, vynikající Rikova přihrávka na Petru. Petr Šafarčík opět se dokázal prosadit až do koše. Kamil Švrlík si vezme trojku. Krátký pokus, ale Petr Šafarčík doskočil. Peca si věří, 12 bodů ve druhé čtvrtině Petra Šafarčíka.